Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude challenge na dovednostní soutěž na střelování flašky na tři vítězné série. Já doufám, že se vám toto video bude líbit a já nebudu dále zdržovat a můžeme se pustit do akce a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj! Jo. Jako první budu začínat já, to je logický, protože jsem tady v těle těch soutěžící nejstarší, takže já jdu na to. Nevadí, začíná druhej. Tome, jde na to. Pokračuje druhej, pardon. Kurá, kameraman, ten to má dobře. Odmluvá se tady kameraman. Jak jen... Nenadávám. Ne, natáčím. Jo. Pohodě. Tak. Dělejte kusy bez toho. Nezdržujte, je to zápas a je to i dokonce natáčení. Vám ukáže legenda, jak se to dělá. Jasně. A máme tu první bod pro Tomáše Čejku, takže první bod pro Tomáše Čejku. Hraje se dál. Ne, pouzní. Teď. A pokračuje a začíná druhá série, poněvadž první sérii ovládl Tomáš Čejka, takže vede 1-0 a my máme s Tomášem Rígovem 0. Já musím. Pokusím mě něco udělat. Já začínám. Bylo to bylo pěkné, ale... Flaška není, ale... A to není no možný. Teď. A... Jo, už. Začíná třetí série, protože druhou sérii opět ovládl Tomáš Čejka. No to snad není možný. On se rozhodl prostě dneska, že nám naklepe zadek. Ale my mu to ovšem nedovolíme, pokusíme se s tím zápasem něco projít. Takže jdeme na to, na třetí sérii tohoto zápasu. Nebo týho ty challenge, pardon. Bylo kousek od flašky. Ano. A tohle trest byl nejblíž. Teď. Udělal prostě to odry. To je jedno. A jdem. Ty vole. Ty vole, Tomáš Čejka prostě se rozhodl, že nám nakazí. A já toho mám lidi na... Lidi, vážně dro. Tak tohle už není možný. A je to vymalováno. Ano, a je vymalováno. Tomáš Čejka ovládl všechny tři série. Takže se stává vítězem této dovednostní soutěže. A nyní bude pokračovat challenge. A bude se hrát o druhé. O druhé a třetí místo, což znamená já proti Tomášu Jiříkovi. Poněvadž jako my, smoláři, nemáme ani jednu výhru, takže je to 0-0, takže my tady trávíme vlastně hodinu. Pouza. Teď. Tak a jdeme se pustit do souboje o druhé a třetí místo se svým kamarádem Tomášem Jiříkovi. To bude zajímavý duel, tak mi držte palce, ať to vyhraju spíš já. Kurá, kamerová, to jsem vám něk. What? Tu a... máš... Teď. No, tak první souboj o druhé a třetí místo ovládu. Tomáš Rígl podání 1-0. Což znamená, že on je druhému místu celkem blíže. Takže já se pokusím s tím zápasem něco pravit. Jdeme na to. Aj ta krajta. Tak to bylo vážně nebezpečný a pokračuje se ale. Se dostal písmem pokadil.
To bude na tom videu. Je to tam! Teď. Tak je, jako jsem by povedal vyrovnat na 1-1 v tomto dohrávacím duelu o druhé a třetí místo, tak začíná další soubor o tyto dvě příčky. Jsem zvědavý, kdo chce dobře to šťastlivé a vyhraje druhé místo. Aj. Škrtlo to. Jo. Ujímám se vedení 2-1. Tak. Já jsem věděl, že se rozjedu a když se někdo rozjede, tak je většinou nezadržení. Takže já věřím v tom, že to dopracuju do úspěšného konce. Můžeš. Takže začíná další souboj o další série tohoto souboje o druhé a třetí místo. Já mám nakročeno do nejlepších do... Já mám nakročeno na tyhle ty... na tuhle skvělou příčku poradní druhé místa. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak to jsem zavdil. A to máš taky. To máš vysloveně netrefnu. To, co potřeboval. Trefnu pouze spodní šel prankoviště. Takže jdeme na to. Sice ta flaška není tam, kde by mě vyhovovala, ale já se pokusím. Ej! Jo. Já to říkám vždycky, že jsi autista. A že nemůžu hrát. Počká, další mě. Ty vole! Znovu napínavý. Poněvadž Tomáš Rígl vyrovnal na 2-2. Tak, jak se říká, tento duel o druhé a třetí místo dojde do prodloužení. A teď? Tak, pro boha, teď už to musí padnout. Takže teďka kdo, z koho? Buď a nebo. Gol, to byl pěkný! Tak, to není možný, tak ho, kdyby se hrál na parádičky, tak to je hodně napjatý souboj. A je to doma! Jo! Děkuju! Druhé místo na světě, jo! Mám stop. Jo. Dobrá hra. Dobrá hra. Tak já vám moc děkuju. Vy jste vážně skvělé publikum, určitě dávajte like, odběr, komenty a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!